Vždyť se podívejte, kdo proti nám stojí. Ty samé omšelé tváře. TOP 09. Totálně opotřebovaní politici. Bývalý ministr zahraničí Schwarzenberg. Bývalý předseda lidovců Kalousek. Bývalá odbornice na armádu paní Parkanová. Ta byla tak odborně zdala, že ta nejraději zpívala oslavné písně na americký radar. Co pak to jsou nové tváře, které mají přinést naději pro tuto zem? Paní Parkanová byla nejdříve poslankyní za ODA, poté za lidovce a dneska usiluje o mandát za TOP 09. Mimochodem doporučuji přečíst si velmi podrobně program TOP 09, co vlastně chtějí, co prosazují. Pokud by někdo z normálních lidí ze střední třídy chtěl tuto sebranku volit, poté už nezbývá než návštěva u doktora Chochouška. Protože normální člověk to volit nemůže. To je skorumpovaná sebranka, která se tváří jako záchrana tohoto státu. Dále další takový zvláštní politický subjekt, jako je Věci veřejné. Já tomu říkám kšefty veřejné. Strana pana Jona, bývalého komunistického prominentního novináře, který se dnes tváří, že on vyžene ty politické dinosaury. V jeho straně jsou političtí lobbysté, kteří si zaplatili výnosná místa na kandidátkách, aby poté po zvolení mohli ovlivňovat své podnikatelské aktivity z pozice poslance. Tak to je strana kšefty veřejné. Dále pan Zeman. Ten se vrátil po 4 letech z Vysočiny, přestal ho bavit objímání stromů a dneska nám slibuje, že nás vyvede z krize, že zná cestu. Ale co pak to nebyl on, kdo nás 4 roky tady vládl, kdo nám určoval, co můžeme, kdo určoval chod tohoto státu a dneska se tváří jako spasitel. On, který nese stejnou odpovědnost za to, co se po roce 89 v této zemi dělo a děje. Takže si myslím, že ta pleáda těch takových pseudonových stran samozřejmě je proti nám ve velké výhodě. Mají média, mají obrovské finanční prostředky a ta taktika je stejná jako v roce 2006. Strana zelených tehdy se pohybovala na hranici zvolení do poslanecké sněmovny. Média začala spekulovat, že mají 5%, 6, 7, až se to nabalovalo na 10. A nakonec se do poslanecké sněmovny dostali. A co nového přinesli? Čím byli tak přelomoví? No ničím. Vyměnili své myšlenky a názory za ministerská křesla, byla to strana pana Bursíka a paní Žakes a nic nového z nich nevypadlo. A také podle toho dopadnou, zcela logicky. Dneska se tam prostě nedostanou. Takže takovýmto způsobem oni propagují tyto nové, takzvaně nové politické subjekty. Když jsem projížděl jednotlivá města, viděl jsem nespočet billboardů. Viděl jsem, že pane Čas je nadějí pro tuto zemi. Viděl jsem, že nás Kalousek vyvede z ekonomické krize. Viděl jsem, že pan Paroubek sníží zadlužení tohoto státu. Všichni slibují hory doly, modré z nebe. Ale vždyť přece oni byli těmi, kdo to zavinili. Oni nás přivedli do ekonomické krize. Oni vydrancovali tento stát. Oni způsobili, že máme bilionové zadlužení, že každý z nás prý údajně včetně nemluvnit test dluží asi kolem 125 tisíc korun. Co pak my můžeme za to, že oni to rozkradli, co pak my jsme těmi dlužníky? Ne, je to tento skorumpovaný stát, který nedohlíží na to, aby se řádně hospodařilo. Program dělnické strany sociální spravedlnosti je jasný. Chceme obnovu České republiky, jak po stránce politické, tak morální. Chceme nápravu věcí. Požadujeme, aby zákony této země platily pro všechny stejně bez rozdílu barvy pleti. Vezměte si, jaká hysterie se rozpoutá v posledním roce dvou ohledně takzvaného extremismu a rasismu. Odstartovalo to na podzim roku 2008, když jsme se zastali těch slušných lidí na sídlišti Jano v Litvínově. Ti lidé nám dodnes děkují, protože nebýt nás, tak se tam
nestaly věci, které by vedly ke zlepšení stávající situace. Rozpoutalo se peklo, všichni byli obviňováni z neonacismu, extremismu, dávali nám návrh žářský útok ve Vítkově. Samozřejmě tak, že se hovořilo v takových těch souvislostech, objevila se Natálka, Vítkov, do toho se dali prostřihem záběry z našich akcí, kde vlály dělnické prapory a okamžitě měl občan dojem, že my jsme těmi, kteří tuto akci zapříčinili a způsobili, že my jsme těmi, kdo je odpovědný. I když jsme se od toho distancovali, i když jsme říkali, že to není něco, co bychom my schvalovali, tak nikoho to nezajímalo. Naopak to bylo jako podpůrný argument právě pro zákaz a zrušení dělnické strany. A čerstvý případ. Kauza ostravské kolonie Bedřiška. Zhruba před měsícem se tam odehrál další žhářský útok. Okamžitě se rozpoutalo peklo, střídali se tam televizní štáby, hovořilo se o tom, že to je dílo zase extremistů, neonacistů a podobně. A po měsíci vyšetřování, co vyplavalo na povrch? Že zatím jsou sousedské spory, že ten žhářský útok spáchala rodina, která tam již dlouhou dobu žije. A ti dva byli vzati do vazby, matka se synem, ale samozřejmě, jelikož to je informace, která je nepohodlná, která není nějak zvlášť pro ně příznivá, a samozřejmě pro nás ano, tak se okamžitě dodalo k tomu, že ti dva údajně sympatizují s extremisty. No tak co to je za manipulace? Místo toho, aby jasně přiznali, že to byla lež, že to byla propaganda, tak nám tady míjí mozky a budou nám tvrdit, že údajně extremisté se tam stejně objevovali. My chceme přeci v této zemi jediné, aby byla jasná pravidla, která budou platit pro všechny stejně. Mně je úplně jedno, jestli je člověk bílý, černý, modrý. Ale musí všichni dodržovat zákony této země. Všichni mají nejenom svá práva, ale také své povinnosti. Není možné tolerovat stav, aby si příslušníci nepřizpůsobivého etnika jezdili pro sociální dávky v Superbu. A vy, když se dostanete do tíživé sociální situace, po letech, kdy potřebujete od státu pomoc, tak se dostavíte na příslušný sociální odbor, úřednice ta vyděšeně vytřeští oči, co tam vlastně chcete, vy řeknete, do jaké situace jste se dostali, ona se vás zeptá, jestli máte pračku, ledničku, myčku a podobně, pokud ano, tak si to prodejte, pak přijďte a možná něco dostanete. Ale tato situace nefunguje, pokud tam přijdou ty nepřizpůsobiví, kteří celá desetiletí nepracovali a pracovat nebudou, neustále vykládají o rasismu, jak jsou utiskovaní, diskriminovaní, odlétají někam do Anglie, do Kanady, poté, aby se vrátili, dostali nové byty, dostali zpětně vyplaceny sociální dávky a my to platili všechno ze svých daní. Tak to tedy ne! Takže pokud toto někdo považuje za rasismus, budíš, to je jeho věc. Já si myslím, že na tom nic extremistického ani rasistického není. Je to jenom o to, aby zákony této země fungovaly pro všechny stejně. Rozhodně toto nebudeme tolerovat. Chceme nápravu věcí, chceme, aby stav, který dnes je, zcela zmizel. Chceme, aby byl skutečně nastolen systém, který bude spravedlivý, sociálně spravedlivý pro všechny stejně. Když si vezmete ty další důležité body našeho života. Zdravotnictví, důchody. Zdravotnictví je dnes v takové krizi, neustále se hovoří o tom, jak je kvalitnější, jak je péče dostupnější a podobně. A nakonec se objevují případy, že rodička musí rodit někde v sanitce, protože jí prostě nemocnice nechce přijmout. No tak co to je za systém? Nechá lidi padnout? Nechá je zmrzačit?